Město Pardubice a kulturní centrum Pardubice zvou na vánoční trhy, a to na poslední adventní víkend. Od pátku 18. prosince do neděle 20. prosince se tak Penštýnské náměstí zaplní tradičními řemeslnými trhy. To ale rozhodně není všechno. Máme připravený kulturní program, který jak v pátek, v sobotu, tak i v neděli začíná v 15 hodin. Pro děti máme připravenou vždycky od půl čtvrté pohádku loutkovou Divadla Ahoj. A jinak tady vystoupí kapely jako třeba Rangers Band, Baldrián, Pouta, Míša Leicht z COPu z Plzně. Ten program je bohatý, každý den končí ve 20 hodin, akorát neděli teda je do 18.